Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska začneme nový vlog. Bude to velikonoční vlog, já jsem si říkala, že natočím pár záběrů, co jsme dělali o Velikonocích. Chystáme se za babičkou, bude oslava mých narozenin a úklid velký jarní, to jste po mně chtěli, i včetně nějakých dekorací velikonočních a jarních. Vy to teda uvidíte až po Velikonocích, ale tak nechtěla jsem natáčet, možná příští rok natočím třeba nějaký chystání na Velikonoce, ale já jsem to dneska dřív nestihla, nebo letos dřív nestihla, takže letos to bude takový vlog, co jsme dělali my. My teďka odjíždíme pryč, takže já jenom v rychlosti ukážu takhle, co se tady změnilo. Včera večer jsem se rozhodla, že se mi nelíbí jídelna, takže ji trošku pozměním. Tom z toho měl vyloženě jako radost. Ale předtím asi, já vám tady dám fotku, jak vypadala předtím. Teď jsme trošičku změnili ten tvar a líbí se mi to taky. Je to takový, i přijde mi jako větší, že je taková prostornější. Tak tady doleva jsem dala takhle nějaký kytky. Tady jsem dostala kytičku na narozeniny od Tomína, tak jsem ji dala doprostřed stolu. Co se týká nějakých velikonočních dekorací, tak jsem sem dala jenom takhle jednoduše vajíčko a nějaký peříčka. Úplně takhle jednoduše. Tady ta police ještě není dovyplněná, ještě dole budou dvě takový krabice a jsem se jenom v rychlosti včera večer dala takhle králíčka. Já jsem nechtěla úplně přeplácat, aby tady byly nějaký jako kýčovitý dekorace, ale našla jsem toho králíčka, byl roztomilý a k těm žlutým růžím vypadal pěkně. Akorát nevím proč, já jsem ty žlutý růže dostala před dvěma dny na narozeniny a vůbec jako nevydržej. A sem dolů jsem takhle dala jenom takový jednoduchý vajíčka. Tak jo, nahoru jsem dala takhle tady vřes, tomu jsem vyměnila květináč, to trošku takovej prostě update tady. Co to dělal? Ne, já jsem ji chtěla vyměnit úplně čerstvou vodu. To tam nasypal hnojivo. Dobrá, ale jako krásno, líbila se mi strašně moc, jsem měl Tom dilema v obchodě, když mi šel koupit kytičku, tak říká, tulipány, no, ty kupovat nebudu, protože ty už teď tolik nemusí, má ráda ty pivoňky, pivoňky ještě nejsou, co budu dělat? Říká, gerbery, ty nesnáší, to je jediná kytka, kterou nemám ráda, nebo jako nemám ráda, jako tohle je taky taková gerberka, jo, nebo co to je. Ale já nemusím moc takový ty, no, nevím, mně se moc nelíbí ta kytička, to je asi jediná fakt, co se mi nelíbí, než takový ten hadí jazyk, ten zmijovec, jak se nevím, jak se to jmenuje, takový, to jsem se jednou na narozeniny a úplně, oh ne, to nechci. Ale jinak já miluji prostě všechny kytky, takže si žádnou neudělá chybu, ale nakonec mi koupil tuhle a říká, no, to je malá, musím vzít dvě, aby to bylo takový jako luční, to si jí líbí, takový přírodní. Hlavně tam nesmí být žádná umělá stuha na tom, že? Úplně já jsem se smála tady, když mi to vyprávěl, takový prostě chudák dilema. Takže takhle, jídelná, tam jsem dala ještě kožešinku, my teďka jdeme do obchodu, potom se vrátíme a doděláme to tady. Já vezmu tady ten milkshake banánovej a jdu udělat s sebou na cestu, protože nevím, jak dlouho ve městě budeme a potom už budeme mít hlad. Takže tady je ten banán, je tam kokos a zdravý tuky a myslím, že ten hráchovej protein. Takže to si jdu dát do shakeru. A máme tady různý takhle na výběr. Tome, mám vzít i tobě? Ten banánovej protein, nebo si dáme dohromady? Já tam naliju mlíko a do krabičky zvlášť si dám ten prášek, až budu chtít, tak si to zamíchám dohromady. A včera jsem si pekla dort z palačinek, tak to vám potom někde ukážu. A to všechno, vyrážíme do města a potom se vrátíme, tak vám něco ukážu. Tady jsem si nakoupila na trzích kytičky na zahrádku nějaký, mám tam nějaký rozmarín, a teda ne rozmarín. Tymián tam mám a potom nějaký skalničky, tady mám ještě nějaký velikonoční dekorace, tak to ještě třeba s tím něco vymyslíme a tady mám takhle krásně taky struhu kočičky a tulipánky, to jsem dostala na narozeniny, takže to jsem sem takhle ještě dala do rohu k ledničce a potom až přijdeme, tak tady budeme muset uklidit, protože tady je bordel. To mi těšíš se na nákupy? Nebude. No, nevím. My totiž musíme, já budu mít oslavu narození, tak musíme do obchodu pro nějaký, máme jako nakoupeno, ale nenapadlo mě udělat nějaký očka nebo něco takového, nějaký pohoštění. Plus bych se chtěla podívat na nějaký křeselko, že bych si koupala na narozeniny. Já už jsem vytáhla asi před měsícem barefoody, vidíte ten bordel za mnou, na tom ostrůvku, to je prostě odkládací pocha. Ale vytáhla jsem už asi před měsícem barefoody a úplně super, dobře se mi v nich chodí, ale líp se mi v nich chodí, třeba miluje na obchodní centra, kde je prostě úplně taková ta rovná plocha. Moc mi to tam vyhovuje, takže já jsem slíbila, že udělám to video, tak jsem se s holkama domluvit. Teď se tady asi upeču, ale máme už po nákupu. Hurá, je 20 stupňů venku, je úplně boží počasí, ale už máme hlad. Jsem vůbec nečekala, že bude tady 21 stupňů, v autě samozřejmě ještě víc, takže v létě je ideální ta voda, mlíko by se vám skyslo v tom autě, ale s mlíkem to je úplně nejlepší, tady ten banánovej. Po hodině máme upečený oběd,
rybu, a to je co pražma. Pražma a batáty. Tak a protože toho jídla nebylo moc, té rybky, tak tam si udělal ještě toasty. A já teda takhle hrozno, nějaký salát, ovčí sýr a řepu. Koukám na Lu a jdu tady zkoušet malovat vajíčka s lakama nechty. Mám tady různý kombinace a jsem zvědavá, co z toho vyleze. Tomino, ale ty máš v televizce tvůj oblíbený filmeček. Já tě ho pustím, chceš? Tři, dva, jedna. To jsou ještě počasí, počkej. Tři, dva, teď! Jestli to seko. Ježíš! Já jsem udělala pomazánku na zítřek a vlastně na neděli, protože nám přijde i zítra, i v neděli návštěvy. Budeme slavit moje narozeniny, takže já jsem udělala dvě verze. Udělala jsem nivovo česnekovou, kterou dělám běžně. A potom jsem udělala i s medvědím česnekem, využila jsem toho a tam jsem nastrouhala cheddar, taky výborná. Tady jsme si udělali pár oček na večer, bílé pečivo. Já jsem tady nastříhala takhle to do vázičky větvičky, s tím mi musela pomoct, protože jsem malinkatá. A barvila jsem takhle vajíčka. Koupila jsem úplně obyčejný v Pepku a namočila jsem vlastně do těch, mě zajímalo takový ten efekt z těch laků na nechty, že to namočíte do té vody a myslím si, že to právě pěkně, akorát to byla taková píplačka. Takže jsem udělala takový jarní barevný. Tady to ještě chci porovnat všechno, utřít tady prach, to jsem ještě nestihla, to udělám zítra. Tady už je taková zóna čistoty, tady už je to dobrý. Ostrovek ještě uklizený není, ale mám už tady takhle nachystaný zlatý dešť ze zahrádky, tady takhle vajíčka, ty jsou trošku v jiným barevným provedení a vypadá to fakt moc pěkně, takový mramorový hezký. Tak vám tady ještě zoomnu. V jídelně se nic nezměnilo, tady musím ještě než půjdeme spát napustit čerstvou vodu, protože už tam je té vody málo a některé ty kytičky padají, protože tam nedošáhnou, takže to musím ještě rychle jim doplnit. No a tohle taky v ouklíze, takže jako já jsem se moc nehla od vajíček, ještě jsem barvila vajíčka, ty vám ukážu až zítra, až bude hezký světlo, tak jsem barvila vajíčka, dělala jsem tady, jsem se s tím piplala 2 hodiny, možná i 3. A teď jsem udělala tu pomazánku, ještě chci upít buchtu teďka večer a to je všechno, už na to kašlu a zítra to tady douklízíme a dozdobíme. Tak, máme tu další den a my jdeme na snídaní a potom, my už jsme teda teďka uklízili, já už jsem se i namalovala a tak, takže vrhneme se na zbytek úklidu, ještě tady potřebujeme vysát, protože já jsem tamhle utírala prach a popadaly mi tam strašně kytičky pod to. My odjíždíme na oběd a já tady mám takhle nachystaný už vajíčka. A pro koledníky, ona je sice dneska sobota, ale dneska k nám přijde návštěva a zítra, takže třeba už někdo přijde nás zmlátit. Hlavně tatínek taky přijede. Takže už tady máme tak krásně nachystaný, uklizeno máme, úplně tyjo, mám z toho radost, protože ono než by tady byl bordel, všude jsou samý věci a pořád tady třeba nemáme sklep pořádně uklizený, kam bychom mohli některé věci dávat a bylo by to takový uklizenější. Na vás na nabíječku, až se vrátíme, tak natočím zase něco. My už jsme zpátky, jsme po obědě, takže teďka tady jdeme chystat očka, za chvíličku přijde návštěva. Máme tady takhle, co jsem ukazovala předtím, když jsme odešli, takhle ty zlatý dešť s vajíčkama, DIY, ručně dělanýma domácíma. A dostala jsem na návštěvě tulipánky k narozeninám, takže jsem je tady dala hnedka do vázičky a nachystala jsem tady takovýhle barevný talířky. Říkala jsem si, že na to jaro je to úplně perfektní. Taky jsem v tom Pepku koupila ten žlutý držák na vajíčka, si říká, že to je fajn. Tomáš jak už tady takhle krájí maso. A já jdu tady mazat rohlíky. Rohlíky, já většinou teda, co dělám, tak většinou jsem dělala vždycky ty jednohubky z toustového chleba celozrnného, ale jelikož prostě u nás se to moc na to, že neocení, tak jedeme klasický bílý rohlíky. Udělala jsem teda dvě varianty pomazánek, tady ta nahoře, tak to je s medvědím česnekem, říkala jsem si, že jak je to jaro, tak je škoda té bylinky nevyužít, takže základ je v tvarohu, v sýru, je tam nastrouhaný cheddar, a je tam právě medvědí česnek, trošičku to pustilo v vodu, tak já to vyliju. A potom druhá, tak to je klasická česneková a plus je tam nastrouhaná niva. Takže obě dvě jsou moc dobrý, včera jsme už měli tu nivu, takže já to jdu namazat, dáme to na ty talířky a ještě nakrajeme nějaký asi sýry nebo něco. Mafiny jsem asi neukazovala, ty jsem pekla ještě včera večer, tak jsem měl jaký mrkvový. Nevím, psalo to zápis na paměťovou kartu.
Takže já jsem to nestihla, ale teď mi tady krásně hořela 27, takže dám vám tady fotku. Jsem stará, že? Nechci nikoho... Kdyby se svařovalo. Nechci nikoho urazit. Už je to tady, ženy, ten věk. Ten se nedá zastavit. Je to krásný, tak jdem si ho nakrojit. Pojď, dáme si. Za chvíličku nám přijde návštěva, takže já teďka vypnu na pár hodin ten foťák a těším se na ně. Mám ten nachystaný svůj dort, tady mi praskl talířek, ale mám ten nachystaný dort, vypadá absolutně krásně. Kdybyste chtěli, já vám ten recept dám na blog, není to nic těžkého, jsou to jednoduché palačinky, akorát ty... Patra jsou obarvený kakem, malinama a tak dál. Je tam banán ještě mezi některýma patrama a vypadá to úplně krásně. Akorát jsem to samozřejmě dělala dlouho, protože po jedné palačince to smažení, vidíte, že jich tam je fakt jako hodně. A já teda teďka jdu ještě dochystat poslední věci, ale strašně se mi líbí, jak jsme tady jarně a vyzdobili. Původně neměla vůbec v plánu, protože kdybych to měla v plánu, tak vám to samozřejmě natočím, ale neměla jsem vůbec v plánu dělat tady nějaký DIY a tak, ale pak jsem si říkala, že je škoda, protože já jsem vytáhla vlastně velikonoční nějaký dekorace na poslední chvíli a zjistila jsem, že se mi to vůbec nelíbí, že to je takový trošku kýčovitý. Třeba právě tady ty vajíčka jsem měla takový fakt jako ošklivý a tak jsem koupila úplně tady ty obyčejný v tom Pepku a obarvila jsem je v tom laku a vypadá to absolutně skvěle. Tak, návštěva mám právě odešla. Já to tady ještě tak jako pofackovávám. Už se mije myčka. Asi to znáte, když vám přijde hodně lidí na návštěvu, že tady máte miliardu sklínek a to už je uklizená půlka. Tady jsem dostala další tulipánky a růžičky, tady ty růžové jsou úplně nádherný, krásný. Je škoda toho nevyžít, já si říkám, že zítra snad nafotím, natočím, udělám nějaký další recepty a rychle to s tím nafotím. Tady Kukina si hrála, takže to všechno musíme uklidit. To je jak po dětech, jo, po psech, to je úplně to stejný. Všechny tady ty hračky musíme uklidit. Vytáhla, jako to potřebuješ všechny tady ty balonky jako naraz, jo. No. Dobrá. No ty, o tobě mluvím. Tak, tady ještě jsou nějaký bramburky na zemi. Bylo to úplně super, tom teďka hrabe venku ještě zahrádku, trávu, aby ty semínka trošku více dali do té země, aby se to víc líp chytlo a já to půjdu zhlít, takže jdu mu pomoct. Pro dnešek je to všechno, zítra se uvidíme, protože zítra tady bude druhá várka. Očerstvení budeme dělat stejný, ještě jsme dostali takhle krásný všelijaký, chlebičky se snědy všechny, ale ještě takhle nějaký sladkosti, takže to ještě budu chystat zítra všechno a v pondělí máme plán jít na výlet, tak uvidíme. Tak jo, protože by to bylo všechno, mějte krásný večer zatím. Krásné ráno, pejsci. Nám už jde švejk, Tom tady nakrájel mazanec, který jsme včera dostali domácí upečený, takže úplně mám radost. Je výborný, nadýchaný, akorát strašně sladký. Já jsem ho už včera si ukrojila a ten je sladký a tak jako co už. Takže si ho namažu jenom máslem a jdu sníst a schválně mi napište dolů pod video, jak jestli takhle na Vánoce a na Velikonoce dodržuje takhle Vánočky a mazance, tak jak si to mažete vy, jestli na sucho, s máslem, s marmeládou nebo úplně něčím speciálním, že? S hořticí a křenem. Salámem. No přesně. Taky květinářství tady u nás, no. Ty pivo bys taky mohl uklidit, ty tady jsou už od včera, mám to zdokumentovaný. Ty jsou tady už od včera? Už od včera. Pane Bože. A my už jsme potom nezapínali druhou myčku, takže teď se zapne druhá myčka. Jaký krásný talířky jsem vytáhla. Proč máš tu utěreku na tom rameni? Máš rád Turky? No řekni, máš rád ty pohanský psy? Já si myslím, že tvoje tričko docela sedí. Narovnej se. A jo, já mám vlastně tematický tričko dneska. A to je náhoda, to není opravdu. No jasně, jsi za to chtěl podívat. Už jsme tam. Tady máme nějaký, už chystáme občerstvení, zase nějaký maso pro ty masovější, vajíčka pro ty bezmasovější a řepu se salátem pro ty vegany. Já mám tady takhle nachystaný oběd, dneska jsme nic nevařili, máme ze včera žebra udělaný, ale ty nechám Tomovi a já jsem si vzala tady takhle ovčí sýr s řepou. Vajíčko jsem to taky dala, nějaký toasty, taková rychlo prostě oběd a jdeme dělat další várku chlebíčku, těšíš se? Co koukáš ven? Hezky, že? Už to zelená všechno. Paráda.
Ono to docela trvalo, protože bylo fakt jako sucho, takže ten vrch celý byl úplně takovej hnědý, jak tady toto, a už je to takhle tady zelená krásně. Včera jsem už nic natáčela, protože jsme tady měli návštěvu a ti odešli zase někdy kolem večer, takže už jsem potom nic nebrala hoťák do ruky. Dneska máme pondělí, už tady byli první koledníci a my se teďka chystáme za rodinou na výlet, takže frčíme tam, foťák nechám doma, ať si užívám takový ten přítomný okamžik a nemusím pořád držet kameru. Já na to totiž potom i zapomínám, jakože musím něco v uvozovkách musím samozřejmě něco točit, takže kameru nechám doma, rozloučím se s vámi tady. Mám tady doma květinářci, dostala jsem spoustu kytiček právě na narozeniny. Já jsem to velikonoční jarní dítě. Napište mi dolů do komentářů, kdo jste taky takhle na jaře na Velikonoce v dubnu a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně.